Dobrý den, vážení fotbaloví fanoušci, vítám vás u televizních obrazovek a vítám vás u přímého přenosu fotbalového mistrovství světa amatérů. Zápas již za chvilku začne, my se nacházíme přesně na středovém kruhu a zápas právě začal. Hráči se pustili za míčem, vypadá to na napínavý souboj a já už zde v našem improvizovaném studiu přímo uprostřed hřiště vítám dva fotbalové experty. Ano, a vysoký centr právě proletěl za námi a já už se dostanu k představování. Toto je Ivo Schmeke, významný německý fotbalový expert, který je současně trošku pikantně šéftrenérem brazilské fotbalové reprezentace. Ahoj Ivo. Hello. A dalším významným expertem zde po mé levici je Jiří Starosta. To je vlastně tady správce a majitel, hlavně ten majitel zdejšího fotbalového svatostánku, zdejšího stadionu. Hřiště, tak. Hřiště, skromně. Ahoj Jirko. Zdravím. Tak jo. A já se tady hned pustím takovou pikantnější otázkou do tebe, hele. Hej, míč. Vypadá to, že se tady hraje bez branek, bez brankových konstrukcí, bez zařízení. Jak je to možné? To asi nebude padat moc branek. To byste se měli tady právě zeptat pana Schmeckera, protože pane Schmecker, jak je to možné? On když tady posledně se svým německým týmem trénovali, tamhle jak je ta bouda, vidíte tam tu boudu? Ano. Tak tam byla taková lišta a oni tam kopli normálně míč. A tady ty špíny, když to tak slušně řeknu. Šmucí gun, hell, Schmecker? Oh god. Tamhle prostě tamhle urvali tu lištu a ještě k tomu pak tamhle povalili ty branky a ty si vlastně tím pádem poškrábali. Čili my když jsme si říkali, že jsou teda poškrábali, tak jsme okamžitě museli prodat. A aby jsme koupili nejenom novou lištu, ale aby jsme získali i nový peníze na branky, ty jsme samozřejmě nedostali, takže pořád čekáme, že nám je tady Němci zaplatěj. To snad ne. Co na to řeknete, pane Schmecker? Tak já nemůžu, když že my žádný branky nerozpili. Ty branky se prostě rozpadají. Jako pardon, ale na tohle hřiště se naprosto rozpadá. Jako do toho stačí, aby ty branky udělali nutyčku a už je z toho najednou prostě. Takže říkáte, že konstrukce není kvalitní. Zdejší zařízení opravdu nestojí za moc. No a vás, pane Schmecker, abych tady zase neplýtval kritikou hned. Včera hned tady jenom na, pardon, já se vám omlouvám. Pane Schmecker, co říkáte na ten včerejší výsledek? Vy jakožto šéftrenér brazilských amatérů byste vlastně se mohl vyjádřit nějak kvalifikovaně k tomu včerejšímu výsledku. 7-1, není to trošku moc? Jakožto rodilý Němec, jsem velmi potěšen výsledkem 7-1 pro Německo, je to wunderbar. Ale jakožto trenér brazilské reprezentace, jsem teda Sice amatérské, ale tak to je jedno. Mě to teda docela naštvalo, to je teda nicht wunderbar, že já mám teďka trošku smíšené pocity, no. Dobře, a pokusíte se třeba s brazilskou amatérskou reprezentací napodobit podobný výsledek? Já? Dobře, děkuji. Ale tentokrát, aby to bylo pro nás, že? Jak jinak? Brazilci tady taky včera trénovali a můžu říct jednu nepříjemnou věc, že oni tady trénovali asi tak 5 minut před váma a s těma brankama se nic nestalo. Teprve přijdete vy a nejenom, že nám tamhle urvete lištu, ale vy ještě zboříte branky, které pak musíme prodat a pak tady, když se hraje mistrovství další den, tak nemáme branky. Chápete to? Takže teda takhle bych to shrnul, jakož to velmi nepříjemné. Tak to je opravdu nepříjemné, takže já bych se tady rád dobral asi k nejdůležitější otázce. Oh god, sejmal bym některého idiota, napadlo dělat interview u prostě fuzbalplacu. Ten váš fuzbalplac si strčte někam, to není žádný fuzbalplac, říká vám, to je obyčejný hřiště, tak já nevím, vy umíte podávat první pomoc, vy jste takový inteligentní u vás, že vy všechny ty svoje hráče umíte zachránit a když vám tady padne člověk, Tak
já vím, co dělá ten šnek. Šneci jsou všude. Můžete mi vysvětlit, co na mém hřišti dělá tenhle šnek? Já nevím, vemte co si, že dělá. Třeba až tady někdo příště bude hrát, takže ho rozšlápne. Šterbn, rozumíte? Šterbn, dio šnek, šterbn, prostě umře. O kot, na to víte, co já vás tady mám chuť zavřít a taky to udělám. Ale ten šnek toho radši dám někam na stranu. Ale mu bude mnohem líp. A víte co, vy si tady trénujte s tím vaším čutalistickým týmem a už se naleste. Takhle mi vychradne bratvost.